neumím popřít, slonu se do ničeho opřít. Sám v sobě ani nevím moc kam patřím, moc nevařím ani nevařím, spíš se snažím, ať už toho moc neskazím. Občas přeci, ale probudím se v noci a kruci říkám si, to jsem tak v demenci. Jenom práci legraci, to já nechci, chci poznat si ta dostat lekci. Co se dá ale dělat, když odpověď je v nás? Kolik z nás se na to ale zeptá v čase? Proč dám se zbytkem férem pro vás, když se stejně zítra znova zeptám zase? Si protože mě stumíme zas dneska určitě něco nabídne společně, to jak zvládneme, než vůbec je ono bez země. Nebo bez tebe, když z nás je rovno celý článek celý koule země. Během jednu planetární rotace se ale člověk uvědomil, že už není v opice a že víc než má chce. Byl to zázrak evoluce, ale i začátek konce lidstva. Lehunce se stává lakomcem kvůli každý laskonce. Vůbec si nevážíme šance žít, uvědomit si sami sebe. Místo toho ze sebe děláme bytonce. Kolik rotací proběhlo a kolik kome proletělo a vůbec nic nezměnilo. Podlačili jsme se silou přesily jediný správný masy a čekáme na spásu. No a opakujem stejný chyby jako na běžícím pásu. A ty chyby, ty tolik bolí, že mě dobře všechny rozbolí, jako bych dostal holí. To se pak teprve chlá cholem, jestli se prezitem neomítky zdi světla vydrolí. Prvně ale musíme pohřbít v nekropoli, modlet své holí, jsem svých nevolí a dvorolí a pořádně prolít solí svý mozolej.